Čím více se blíží volby a asi tím, že máme zatím díky vám celkem slušné preference, tak samozřejmě se k nám dostávají různé inside informace. A já vám teďka přečtu velice odborný text o blackoutu 4.7. Pátek 4.7. byl z energetického pohledu poměrně běžný den. Jako v každém jiném slunečném dni se předpoledne zvyšovala výroba z fotovoltaik a klesala cena elektřiny. Komerční zdroje se kvůli nízkým cenám vypínaly nebo snižovaly výkon na minimum. Naopak přečerpávající elektrárny využívaly obchodní příležitosti a čerpaly. Česká spotřeba elektřiny předpolednem byla kolem 8 gigawatt a pokrývaly ji převážně jaderné zdroje 3 gigawaty, solární 1,9 gigawatt a import 1,5 gigawatt a uhelné zdroje 1,3 gigawatt. Předhraniční kapacita byla využita na běžné úrovni. Její vytížení se pohybovalo ve velmi bezpečné oblasti na čtvrtině až polovině termálních maxim. Podle výsledku denního trhu byla předhraniční linka Hradec Röhrsdorf limitující pro obchod. Česká republika měla v hodině 11 až 12 ceny o 59 euro vyšší než Německo a o 10 euro megawatt vyšší než Slovensko a o 10 euro megawatt nižší než Polsko a o 8 euro megawatt nižší než Rakousko. Některá vedení velmi vysokého napětí České republice byla již dříve vypnuta. V476 Kočín Chodov, V432 Kočín Přeštice, V431 Přeštice Chrát, V453 Krasíkov Nesnašov. Důvodem byla pravděpodobná údržba, očekávaná nízká spotřeba během nadcházejících státních svátků. Navíc rozvodně Hradec je po poškození v listopadu 2021 odstaven jeden ze 4 transformátorů s posuvem fáze, které umožňují regulovat přetoky z Německa nebo je dokonce zastavit. Ale k tomu já natočím jiné video, které bude jednoduché, ne takové odborné. V 11.51 došlo k přerušení linky V411, to je, jak politici říkají, že nějaký drát se podělal, ale samozřejmě je to něco úplně jiného, mezi rozvodnami Hradec a Výškov kvůli pádu fázového vodiče. Okamžitým důsledkem bylo rozkolísání frekvence v energetické soustavě. V oblastech s přebytkem energie byla frekvence vyšší, v oblastech nedostatkem energie naopak nižší. Když frekvence překročí 50,2 Hz nebo podkročí 49,8 Hz, rozdělí se dosud jednotná energetická soustava na jednotlivé ostrovní provozy, z nichž každý má svou frekvenci. Každý ostrovní provoz zahrnuje jednu či více elektráren. Ty však v daném okamžiku vůbec netuší, jak velikou spotřebu obsluhují. Jejich úkol je jediný – udržet stálou frekvenci. Přesně k tomuto rozpadu do ostrovního provozu došlo. Na straně spotřeby zároveň docházelo v různých místech k přebytku elektřiny, anebo naopak jejímu nedostatku. Na to reagovaly ochranné prvky v rozvodnách a postupně se jich odpojilo 9. Každé odpojení mělo následně dopad do spotřeby, která se tak velmi rychle měnila. Na to následně musely reagovat elektrárny. Jeden okamžik viděli velikou spotřebu a v následujících sekundách po odpojení další rozvodny viděli malou spotřebu. Tato proměnlivost vytvářela neobyčejně vysoké nároky na jednotlivé provozní bloky. Každý z nich hlídal v souladu s pravidly především frekvenci, takže v některých okamžicích zřejmě výkonově pracovali proti sobě. Nový blok B6 s nominálním výkonem 660 MW v elektrárně Ledvice při certifikaci absolvoval test na rychlý převod z dodávky 600 MW na 60 a v rámci krizové situace však došlo k opakovaným prudkým změnám výkonu, například nejprve poklesu z aktuálních 350 MW na takřka 0 MW a následně růst na 150 MW. Z důvodu řady velmi rychlých a skokových výkonových změn v pásmu pod hranicí technického minima došlo v 11.52 k výpadku kotle na bloku B6. Ledvický blok B4 nominálním výkonem 110 MW a s okamžitou dodávkou před blackoutem 74 MW a po blackoutu se skokově se měnícím výkonem 0 až 60 MW dle regulace otáček a frekvence byl nadále součástí regulace ostrovního provozu. Nedaleko uhelná elektrárna Počeradech dle dat ENCO-E do sítě přestala dodávat v 11 hodin, bloky B1 a B5 ostatní byly mimo provoz. Stejně se zachovala i elektrárna Chvaletice. Podle neoficiálních informací však Počerady byly součástí ostrovního provozu.
V síti však 11:59 došlo k nějaké další události, která významně rozkolísala frekvenci. Ta se dostala mimo mezní přípustné hodnoty, odchýlka 3 Hz na elektrárně, respektive 2,5 Hz v rozvodně, a automatické ochranné prvky odpojily všechny bloky elektrárny v oblasti. Je možné, že síťový dispečer odpojí další přenosovou linku, aby se problém nešířil dál. Jednalo se o podnět z přenosové soustavy, nikoliv o následek jakékoliv vlivu ze strany elektrárny Ledvice. Není jasné, zda zbývající 3 transformátory, a to jsou ty zařízení, kde se dá vypnout německý proud, když není pod kontrolou, s posuvem fáze v rozvodně Hradec měli možnost přetoky z Německa zregulovat a zda případně byla využita možnost požádat německou stranu o využití jejich transformátorů s posuvem fáze na stejné lince. Bezprostředně po blackoutu vzrostl import z Německa cirka 1600 MW na 1960 MW. Je otázkou, jaký to mělo na celkovou situaci vliv. Bezprostředně po blackoutu nahradilo část scházejícího výkonu v České republice přepnutí přečerpávajících elektráren z čerpadlového režimu do výrobního. Dále dle ENCO-E začal uhelný blok B1 po Čeradech najíždět ve 12 hodin, blok B5 ve 13 hodin, ve Chvaleticích začal blok B4 najíždět rovněž ve 12 hodin a blok B2 v 15 hodin. V rámci redispatchingu bylo v 15:15 přitazována paroplynová elektrárna po Čeradech. Takže já se omlouvám za ten text, ale tahle vláda vlastně vám neřekne nic, jen mlží, jo, říká nějaký drát a tak dále. Tohle, co se stalo, šílený zelení Bruselu, blackout ve Španělsku, blackout u nás. Proč? Protože tekla elektřina v Německu. Proč? Ji někdo nevypl a tak dále. A vláda mlží, nechtějí vám říct pravdu. A my vám ji řekneme. A teďka já natočím jiné video, kde to řeknu jiným způsobem, toto bylo strašně odborné, takže pokud odborníci tomu rozumí, tak určitě chápou, co jsem tady přečet.